Benedikt August, arcivévoda, no co to, Habsbursko-Lotrinský a princezna Antonie, Marie Antonie, Josefa Johana, arcivévodkyně Habsbursko-Lotrinská. To je celý královský dvůr. Drahá, posekne se. Děkujeme. Děkujeme, Marko, z dalšího panství, že nás tak rádně přivítali a poskytli nám azyl v tomto krásném zámku. Také se vám líbí. Já myslím, že je zde krásné ovzduší, krásně se tu dýchá a řekl bych, že nám to svědčí, že drahá. Určitě nám to svědčí a náš stejný je poněkud nezvědělý. Budeme se muset více zabývat jeho výchovou. Musíme najmout někoho, kdo mu trošku přistřihne hřebínek, že je drahá. A já už teď jsem sama o tom, že je potřeba reformovat zdejší české školství. No ale to bude cesta poměrně dlouhá, že to bych. Pravda, to cesta dlouhá, já si myslím, že je potřeba mít vzdělané budovy. Dovolíte vaše vědčenstvo? Na královský dvůr zavítal významný učenec, vědec a jazykospitec Ignác von Felbiger. Je to arcibiskup pardubický a on by vám rád řekl návrhy svého školství, které má pro toto období. Vaše jasnosti, děkuji vám, že jste mě přijal na svém dvoře. Vážil jsem dlouhou cestu ze Slezské zaháně, abych vaší jasnosti mohl přednést, co se ve vašem knížectví vykonalo dobrého v prospěchu výchovy a vzdělání. Já, Johann Ignác Felbiger, pedagog, biskup pruského školství, jsem vydal roku 1774 všeobecný školský řád a tím začala pro všechny děti povinná školní docházka. Dovolte vaši jasnosti podotknout, že do té doby byly podmínky pro děti zcela nelidské. Desetileté děti například pracovaly od 5 do 22 hodin v továrnách či na poli. A teď se dostávám k okamžiku vaší jasnosti, kdybych vás chtěl informovat, jaké školy jsou na vašem panství založeny. Na vesnicích a v malých městečkách jsou triviální školy, kde se děti učí číst, psát, počítat, náboženství, pracovní a hospodářským znalostem. Zavedlo se i domácí vzdělávání dětí. Jiné už to je v krajských městech, kde vznikly trojtřídní, později čtyřtřídní hlavní školy. Zde se žáci učí latině, zeměpisu, dějepisu, přírodovědě, slovu, kreslení a geometrii. Tyto školy jsou financovány státem ze zemského školního fondu. A v hlavních městech se zakládají normální školy, v nich žáci procházejí čtyřletým cyklem spojeným s přípravným kurzem pro učitele škol nižšího stupně. Jen bych vaše jasnosti chtěl ještě připomenout, že došlo ke změně doby prázdnin. Ze září a října byly přeloženy na červenec a srpen. To je tak vše a budu velice rád, pane kníže, když mě v příštím roce opět přijmete na vašem dvoře a budu moci přinést jen samé dobré zprávy do školství ve vašem knížectví. Děkujeme za přednesený projev. A nyní bychom se nechali pohledat, drahá, myslíte? Bavte mě, jsem umadla na většiní problémy a reformami. Bavte mě. Thank you.
jak si myslíte, po zemi Česká? Vidíme, že je všude potřeba udělat velký pořádek na všem. Je potřeba, aby lidé měli nejenom na jedna, ale měli velké příjmení, abychom mohli evidovat, kde lidé zvykli, aby domy byly označeny čísly, aby byla evidována vída. Nejenom na těch chudých, ale i těch bohatých, šlechticů. Zkrátka, abychom měli ovšem všechno, že to máme.